Praha, sobota 13. srpna, 11 hodin dopoledne, prodej na Tuzexu u Motokovu. Skrytou kamerou jsme natočili toto. Před 3 měsíci zde člověk nemohl ani pořádně projít. Dnes už tu ti, kterým se říká vexláci, nevidíme. Lidé byli obtěžováni, už nejsou. Objevují se tady před vaší prodejnou Tuzexu ještě vexláci? No tak poslední dobou je tady čisto klidno a opravdu tu nejsou. Zhruba před 2 měsíci byl na městské správě Sboru národní bezpečnosti vytvořen specializovaný tým na postih nezákonné devizové a spekulační činnosti. Jde o první etapu, kdy se vyčistily ulice, nelze však říci, že je vše vyřízeno. Určité výsledky jsou, ale ochráncům zákona nepomáhá fakt, že zákon má mezeru. Mám pocit, že právní úprava činnosti teda lidí, kteří se uvádějí na úkor společnosti, by pomohla naší těžké práci, protože lidi, kteří na to získávají prostředky, získávají je samozřejmě cestou, která není obsažená v našem trestním řádu. A jsou to zkrátka věci, které by se měly řešit. Protože pokud ten člověk není postižitelný za nějakou takovouto činnost, je celá věc potom jenom tvrdá práce bezpečnosti. Je tu navíc ještě jedna věc. Vexláci tu nejsou, zaměnili je drobní zloději a násilníci. Prostě se přitočí, řeknou, nechcete bony, a když vytáhnete peněženku, vytrhnou vám ji a utečou. Jste chtěla nějaký peníze? No, já jsem potřebovala něco málo. A nabít vám něco? No, nabít. No, nabít, ne. Tak máte nějaký peníze? Mám nabít, Marke. Marke máte? No, mám 5 a 2 koruny. Pojďte s náma do I těmi se příslušníci veřejné bezpečnosti zabývají, ale vraťme se k vexlákům. Bylo předvedeno několik set lidí, desítky pro spáchání trestných činů nebo přečinů. Byl zajištěn zhruba 1 000 000 korun, téměř 50 tisíc tuzexových poukázet, desítky tisíc západoněmeckých marek a amerických dolarů a dalších platidel. Naše diváky rovněž zajímá, co se stane se zabavenými penězi, jak s československými korunami, tak i s valutami. Československé koruny, případně cizí valuty, jsou do rozhodnutí soudu deponovány ve Státní bance Československé a v případě, že soud rozhodne o jejich propadnutí, stávají se příjmem státního rozpočtu a slouží potom k financování potřeb národního hospodářství. Skončila etapa boje, která byla vidět. Teď začala další, náročnější, protože vexláci se poněkud stáhli, ale jsou tu stále. Faktem však zůstává, že jsme se přesvědčili, že je možné pohnout s problémem, o němž někteří po léta tvrdili, že se s ním pohnout nedá. Bylo by samozřejmě naivné myslet si, že problém valutových machinací a jeho nositeľov je už týmto vyriešený. Jedna z ciest ale môže byť, ak sa postupne objaví v našich obchodoch špičkový, módny a kvalitný tovar, alebo ak sa podarí rozšíriť spoluprácu s niektorými zahraničnými atraktívnymi výrobcami.